Pěkně, pěkně. Pojď, Jirka, pojď. Hezky Tonda. Hezky Jevča. Pěkně, Tondo. Thank you.
Tak je to do... To je to kamera. No, tam tím spoluhráčem, ne? Spoluhráče. To jsem normálně. A kamarádce. To s tím máš odpočít. A to má taky. Pach, ale tě jeden. Tak je to kamarádce. Spolu to můžu. No, to tady je to čeho. Co? Počkej. Ale nevím kolik. Co mám obsah? No, to jsem tady hráč. Chyba. Já si to bude ještě pomstit. A budeme se třeba jde své jména. Mám tam pojďte. Thank you.